Ahojte kapitáni, vítejte u mě na kanále a tentokrát se podíváme na další loď a bude to šestkový rusák Budiony. Je to šestkový křižník, je to volně loď navazující na Kirova. Samozřejmě hra se trochu mění, protože Kirov měl jiné děla, takže opravdu je nutné si s tím započítat a určitě vám řeknu co a jak. Takže pojďme se nejdřív podívat na jeho moduly. Takže už tady máte jednu důležitou věc, to vám samozřejmě ukážu. Máte tady havarní týmy, jedničku, dvojku. Máte tady opět baráž nebo hydro. To je taky důležitá věc. Osobně vozím baráž, protože je to loď na větší vzdálenost, takže až tak ty hydra nepotřebuje. No a teď je tady velice důležitá věc, máte pozorovací letadlo. Samozřejmě pozorovací letadlo přidává 20% na dostřel. A když se podívám na hlavní baterii, tak vy máte dostřel 16,6 km. Což když přidáte 20%, tak vám to dělá téměř 20 km. To je naprosto brutální dostřel na šestkovém týru a velice dobře se dá přes to hrát. Já vám ukážu určitě co a jak. Takže další věc jako vylepšení, tak opět úprava hlavní výzbroje. Tohle beru jako neúčinné, není potřeba. Na dvojice úprava systému řízení oprav. Opět pohon a řízení máte celkem solidní, takže není potřeba. Určitě co nejlepším je to na výdrž. Vy těch HPček nemáte moc, takže každý damage dolů se počítá. Tak na trojice úpravu zaměřovacích systémů. Samozřejmě vystřelíte velice rychle. Je dobré, když máte co největší přesnost té hlavní baterie. No a otáčení věží to má dobré, sekundárky to nemá žádné a protiletelová obrana je podprůměrná, že to taky není až tak nutné na to asi hrát přes tu baráž radši. Tak a na čtverce úprava systému řízení oprav dvojka minus 15% na požár a zaplavení. Někdo by mohl teoreticky volit řízení nebo pohon, ale já preferuju tuhletu kombinaci, kdy vám to dává minus 20%, což je hodně podstatný čas. Tak, pojďme se podívat na kapitána. Samozřejmě kapitán díky těm dělům, že vy máte 150 mm, tak vy jste schopni, vydržte, já vám oddělám kapitána, vy jste viděli, co ten skill EFH dělá, takže bez kapitána já jsem schopný probít 24 mm pancíře, což nestačí na žádnou bitevku. Bitevky mají 25 mm paluby, takže vy jim tam nebudete nic dělat. Samozřejmě pokud vy si dáte kapitána, přidám si tady kapitána na Budionyho, pokud vy si vyzkoumáte tady tenhle skill, setrvační roznětku hedgehogových granátů, tak se vám to zvýší na 32 mm, co jsou i paluby vlastně osmičkových bitevek, takže budete začít prostřelovat úplně všechno, na co budete mířit. Je to velice důležitý skill, jakožto u sedmičky i u osmičky. Takže všechny tyto týry potřebují tady tenhle skill, abyste vlastně byli schopni penetrovat 32 mm. No samozřejmě rychlost granátů už je hodně brutální, 950 metrů za sekundu. Vy vlastně nemáte žádné obloučky, takže je to opravdu velice složitě se s tím hraje za nějakýma ostrovama. Vy je nepřehodíte, takže musíte být buď na volné prostranství vzadu, anebo jak uvidíte v replay, tak hrá to něco jako já. Takže podívejme se na pancíř, samozřejmě pancíř máte 13 mm, 19, 13, paluba je 13. Takže opět všechno jde do citadely, od téměř od každé lodi. Máme tady citadelu, citadela je obří, máte ji hodně nad vodu, takže opravdu komukoliv vy ukážete bůček, tak to půjde do vnitřku. Tak, pojďme se podívat na nějaké jeho parametry, odolnost, máte 30 000 HPček. Je to jedno z nejmenších na šestkovém týru, opravdu musíte s tím hrát velice opatrně. Tak dělostřelectvo, to je vaše velice důležitá věc, takže vy máte 105 a dvojky. Máte 152 mm hlavní baterii, tudíž se skillem probijete těch 32 mm. Šance na způsobení hejček je malá, máte 10%, takže moc nečekejte, že budete zapalovat.
a dostřel je těch 16,6 km, což je naprosto brutální proti šestkovým lodím, kdy většina má kolem 14. Tak, pojďme se podívat na torpéda, opět torpéda, na každé straně 5 torpéd, jenže jsou to torpéda na 4 km. Takže je to celkem k ničemu, případně pokud jste někde za ostrovem, někdo se na vás rozhodne vyrašovat, tak v tom případě můžete použít, jinak jsou téměř k nepoužívání. Protiletadlová obrana, jak jsem říkal, je podprůměrná. Samozřejmě pokud potkáte nějakou, já nevím, teď už čtverky vlastně nejdou do šestek nebo jdou, teď si nejsou úplně jistý. Pokud potkáte šestou letadlovku, tak ta s váma nebude mít nejmenší problém. Obratnost tady je velice důležitá věc, vy máte velice rychlou loď, máte 35 uzlů, je to fakt rychlá loď. Podle mě otáčení je typicky ruský, takže opravdu otáčení vy tu manévrovatelnost nemáte. Takže je to opravdu je to horší s tou manévrovatelností, takže musíte celkem dopředu vědět, co jak chcete provést. Kormidlo je 8,6, to je typicky ruské, takže je to takový zlatý střed. Tak dosah odhalení z moře 11,5. Samozřejmě to je se skillem na kapitánovi, takže já ho tam ještě oddělám, ať vidíte. Tak a v základu je 12,7. Je to opravdu hodně. A ta loď samotná je celkem velká, takže asi z důvodu tohle tomu dali tak velký spot. Pro moje potřeby já tam používám teda 14-bodového kapitána. Je to tady prioritní cíl, máme tady naval adrenalinu, superintendent, tak ten ještě není tak nutný, případně by se dal volit demoliční expert. No, mám tady concealment, teda expert na maskování a velice důležitou věc ty IFHčka. Takže to bylo ke kapitánovi, samozřejmě tohle jsme si teda taky prošli, pojďme se ještě podívat na vnější vzhled. Opět doporučuji vozit tady tyto dvě vlajky, je to na zvýšené procento na zapálení, můžete volit spotřebáky a nebo rychlost. Samozřejmě antidetonačku, velice důležitá věc. Kamufláž opět, premiová stojí 1000 dublonů. Nepovažuji za nutnou, ani se mi nelíbí. Takže opravdu pokud máte nějaké různé tyto, tak doporučuji vozit svoje. Tak to by bylo k lodi a půjdeme se podívat na nějaký ten replay. Tak zatím čus. Ahojte kapitáni, vítejte u replaye na šestkový ruský křižník Budiony. Budiony jsem vám schválně ukázal v tomhle matchmakingu, že proti osmičkám se dá taky dobře zahrát, protože jedna veliká věc, co má Budiony, tak je jeho dostřel. Co z něho činí velice dobré loď a opravdu dá se s ním velice pěkně zahrát. Protože v základu. V základu ta loď má určitý velký dostřel 16,2 km, samozřejmě pokud vy máte letadlo, tak máte dostřel kolem 19-20 km. V pozdější fázi si to ukážeme, takže opravdu dá se s tím velice pěkně nafarmit, aniž byste museli být nějak blízko. Samozřejmě Budion je velice papírová loď, takže musíte jednat velice opatrně a v tomhle matchmakingu, jako jsem já třeba proti osmičkám, tak opravdu hrát to ze zaději a hrát to na ty ohně, na těch bitevkách, na křižnících. Máte celkem dobrou trajektorii střel, takže velice pěkně to střílí. Samozřejmě Budiony má 150 mm děla, tudíž skill EFH, čili spozděná roznětka hejček, je žádoucí. Samozřejmě pro ty, co mají nízkobodové kapitány, tak určitě pojedou z začátku bez toho, ale pro to nějaké lepší hraní vřele doporučuju používat ten skill. Tady vidíte, že to celkem dává, já ten skill tam mám, takže opravdu uvidíte, že to bude dávat jak přímé damage, tak ohně to bude dávat. Vidíme, že jedeme celkem rovnoměrně, střed je obsazený, C jedeme ve dvou, ve třech lodích.
Na začátek to stačí. Jede tam za náma Monarch, takže není to zase tak špatné. Vidíme, že enemácká Karolina a Nagato jedou do Ačka, takže od těch nám nic nehrozí. Tak můžeme se tady pověnovat této straně pěkně. Samozřejmě HPček nemáte mnoho, takže musíte fakt velice opatrně hrát. Tak půjdeme zkusit využít smou částečně, aby nás mohl kryt. Takže doba přebíjení je kolem 8 sekund. Je to velice slušná věc, takže střílíte velice často. Vidíme krásně bokem jedoucí Leandr, okamžitě přeměníme na APčka. Bohužel nestíhám nabíjet. Tak vidíme Atlantu bokem, tak okamžitě taky měním. Atlanta je velice důležitý target, je velice nutné ji sfokusovat, protože dokáže nadělat strašně bordelu. Vidíme velice nepříjemné torpéda. Takže budeme muset opustit náš smoke. Teď se pokusím trošku vyjet víc doprava a překvapit toho Leandra v tom smoku. Teď jsem nechtěně byl spotnutý. Tak okamžitě APčka máme, galizonierka, jak víme z předchozích videí, je to papírová loď, takže okamžitě citadela. Snažit se co nejvíc být nauhlovaný proti tomu Leandru, co na vás teď střílí ze smoku, tak opravdu co nejméně mu ukazovat bůček. Tak salva hejček, okamžitě měním nápečka, vidíme bokem loď. Takže ty IF hejčka opravdu to trhá. Tak máme kolizionírku dolů. Tak teď jsme ve výhodné pozici my, protože on mě nevidí, já ho jo. Hyper používá hydro, což je velice pěkná věc. Tak okamžitě jdeme citadelovat. Samozřejmě Leandr je velice papírová loď, takže máme tam další citadelu. Opravdu nebojte se používat ty APčka. Nic vám to nezabere a opravdu enemáckému Leandru to způsobí velké problémy. Tady trošku se mi nepodařila citadela, bohužel. A poslední salva. Opět samý overpen. Ale tak tam už ho dělají. Tam už vůbec nic nenadělá. Já to C-čko zaměrně beru, protože tam jsou různé ostrovky, za kterými se dá případně schovat. Pokud byste jeli na spodní stranu, tak tam určitě nic nenaděláte, nemáte se jak schovat a ono být skřižníkem na otevřeném pláni, protože na otevřeném moři, tak to vůbec není dobré a občas je dobré se někde pěkně schovat a zastřílet si bez potu. Tak máme tam ohýnek. Vidíte, že při 50 zasazích je to teprve druhý oheň, takže ono až tak moc to nezapaluje ty lodě. Máme tady štěstí na třetí ohýnek a Bayern jde dolů. Tak vidíme, že náš tým měl celkem pěkný lemming train, tak se budeme muset vrátit všichni. Máme velkou výhodu, máme plus 3 lodě, takže není důvod se nikam hnát. Ruská loď je velice dobrá do zadních pozic,
Samozřejmě pokud máte nějakou Moskvu, tak vy už vydržíte něco i vepředu, ale jelikož vy máte velice rychlé náboje a velice přesné, tak dokážete na dálku velice dobře působit damage. Tak, tady jsem si letadílkem zvýšil svůj dostřel. Vidíte dostřel, vy máte dostřel jak devítkový nebo desítkový křížník v základu. Takže není vůbec důvod jet k ní blíž a tak si to tady můžete vesele z klidečku střílet. No, máme tam ohýnek plus 4000 damage, samozřejmě Vanguard je celkem papírová loď, tak ty IVHčka tam budou působit. Je neustále nutné si koordinovat vlastně ty vaše pohyby s tím střílením, jak jezdí jejich lodě, aby vás prostě napřímo neviděli. Je velice důležité být schovaný. Samozřejmě jsou to osmičkové týry, takže ta určitá přesnost už tam bude a Bodion je velice papírová loď, tak vy nevydržíte vlastně nic a jste tady teoreticky s tou šestkou do počtu, ale samozřejmě dobří hráči dokážou zahrát s čímkoliv, že jo. Tak, na gato máme ohýnek. To já jsem vůči němu v ideální pozici celkem. On mě nikdo nevidí, můžu si v klidu střílet a tady damage mi nahoří pomalu. Určitě to doporučuji hrát, samozřejmě pokud jste top tier 6 loď proti čtverkám, tak jasně hraje se trochu jinak. Můžete být víc vepředu a víc můžete potankovat. Tady vy se svýma 30 tisíci hapačkama nepotankujete vůbec nic. Samozřejmě pokud byste měli Američana, tak můžete být o hodně blíž tomu ostrovu. Vy, jelikož nemáte takové obloučky, tak musíte být prostě dál. Samozřejmě riskujete to, že vlastně na vás ty bitevky přestřelí. Kdyby vás spotli, tak jsem skoro mrtvý. Bych řekl, kdyby se na mě fokusil, tak oni to přestřelí taky. Když já s Rusákem to přestřelím, tak oni taky to přestřelí. Naga to samozřejmě taky papírová loď, všude 25 mm, takže ty IFHčka tam budou působit damage. Tam ona, vlastně já mu nemůžu skoro nic odrazit, takže ten její pancíř, kdyby tam nebyl. Vidíte 5 průstřelů plus oheň. Já jsem s velkým štěstím přežil, samozřejmě Karolina je celkem přesná loď, jsem na 8 kilometrech, takže to byla jeho chyba částečně, že to dal za mě. Takže doporučuji opravdu této lodě používat to letadlo na dostřel, je to fakt masakr. Máte dostřel do 18 km a s tím opravdu ty bitevky můžete párat. Oni na vás 19 km, bitevka velice málo kdy trefí nějaký křižník, takže máte celkem obratnou loď, takže hodně se dá pohybovat. Už si tady jen dofarmíme to na gato. Vidíte 110 000 damage, velice slušný damage.
Samozřejmě jste v šestka, v osmičkách, takže od vás se moc nečeká. Tak máme to, teď už nás zbývají pouze enemácké dvě DDčka. Samozřejmě ty už nedostihnu, takže tímto se pomalu s váma loučím. No a u dalšího videa naschle. Čus, čus.